asistenti na české střídačce. Zdráhal a jeho průnik nádherně, Patrik Dráhal, 5-0! Lukáš. Zdráhal bude pálit, je to gól! Patrik Zdráhal střílí. O mantinel takovým tím vysokým pokusem a úspěšně tedy dostal toto do středního pásma, ale Litvinov... Tady je Giorgio Estefan a pozor, teď Patrika Zdráhala je vyrovnáno, 1-1 využitá přesilovka. Estefan, znovu Giorgio Estefan, ještě prostrkává Koto už do skvělého gólového... Tak, tohle. Ale tohle už je Irving a tady se otevírá ještě pro rychlonohého Patrika Zdráhala v závěru první třetiny. Aby ještě Zlín mohl živit náděj na případnou záchranu naší nejvyšší soutěži, ale... Petr Straka. Giorgio Estefan Jarušek a je to první gól, který dává... A Litvínov jde dnes po druhé do... Tohle už bude Petr Straka. A tady je Demel, který krásně přihrál Patriku Zdráhalovi a ten dává svůj 10. Intermeca pro litvínovského zadáka. Tady je obrovská šance, která končí. Jsou opravdu velmi hubené. Teď ale pozor na Zdráhala. Zdráhal kombinuje ještě se Strakou a... A tady obrovská šance pro Dluhoše a na druhé straně možnost pro Estefana. 3-1 a je to branka! Havlín. Je sobě má ale dva protihráče Estefana, je to 4-1! Toho syna, nicméně královéhradečtí se teď musí spíš bránit. Stehlík, ještě se vybírá Zdráhala a Patrik Zdráhal posílá doma. Simoc s Kotoučem na hokejce nerozuměl také godl, ale teď je obrovská šance Litvínova, je to 2-0! Jestli se jim to podaří, to uvidíme přesně za 3 minuty a 43 sekund. A je z toho druhá branka, teď hosté... Neblá, pardon. A tohle už je Andrej Kudrna. Dobrá přihrávka, je to 2-0, Patrik Zdráhal. Ještě záchrannou akci v podobě Patrika Zdráhala, Patrik Zdráhal dává gól. Tak ukončí i tohleto nastavení v podobě samostatných nájezdů. V loňské sezóně se mu to dařilo a daří se mu to i letos. Ještě před modrou čárou. Demel rozehrává a dobré zpracování Patrika Zdráhala, který trefuje přesně levý horní růžek. Centr je docela produktivní v reprezentaci. Sklenička je ostrá a Sklenička dává druhý gol. Ale teď možná bude chybět vzadu a tady je Andrej Kutrna, který střílí branku. To jste lehce získali Kotouč zpátky pod kontrolu. Estefan a je to branka! Náskok. No a pozor, teď je tady zaváhání a je vyrovnáno. Giorgio. Lidní řada, ta se dokáže samozřejmě zabydlet v másku. Tohle je šance, Estefan dává krásný gol. Nemusíte střílet. To byl tuším Giorgio Estefan. Giorgio Estefan znovu dostává Kotouč a tentokrát se prosazuje. Modré čáry, teď zase takový zprvu neúplně ambiciozní přechod, který vyšel až do zakončení, ale pozor, na druhé straně krásná střela Estefana, 1-1. Ne, ale tam si nerozuměli a Litvínovští toho teď mohou využít. Estefan čeká, až to dostřídá. Marek Hrbas. Jsou tedy Karafiát, Vopelka a Frišara, ovšem tady se Zdráhal. No, trefil Boua do masky, ještě Irving vyrovnal. Tady se godli a je tady zase rychlý přechod hostů směrem dopředu a střela, kterou nakonec na dvakrát kryje. Brankář Kivieho a je to první gol. Čáře, ještě si rozmyslel tu přihrávku. Giorgio Estefan hledá Zdráhala, ještě Jarušek a nakonec je to gol. 5-4 v 17. minutě dnešního zápasu postral o tehdy litvínovskou druhou gólovou trefu. Viktor Hýbl má to na střelu. Řadu. Pozor teď na Patrika Zdráhala, ten má velký drive a je to branka. Cíhorých, Estefan. Zdráhal. A tohle je
třetí gól a druhý v dnešním zápase. Teď se musí domácí zase rychle vracet, protože je tady přečíslení na druhé straně a gól. Čas 8:20. Stefan. Přebrankou se nabízí Kudrna, nakonec si najel Aaron Irving a po gólové radosti v tom minulém... Nechci nějak Vervě sahat do svědomí v rámci druhé... Tak nakonec se mu povedlo vyhodit a bude z toho ještě jedna velká šance. Zdráhal Estefan a je to 2-0. Dobu vyzkoušel Kváču, tomu zbývá 17 vteřin do už... Chtěl jsem říci čtvrté, vytočit ještě na útočné modré, ale nepovedlo se mu to a odchází střídat, obrovská šance. Zdráhal, vyměnil si kotouč se Stefanem a před branku přihrál dobře najetému spolu. Víc gore ve druhé sérii nájezdu, jak dopadne Zdráhalu v souboj proti... Steskovi Svinolfe je na ledě v šesti, Sukel ovšem velmi pomalu opouští led tady, ale Patrik Zdráhal a gól, Litvínov vede. Stránský je dobrá přihrávka, gól, Patrik Zdráhal. Skočil na mantinel, ale Stránský se dobře zorientoval, Zeman. Zemanův pokus teď zaduněl o Čiliaku v beton a kotouž je v brance, Patrik Zdráhal. No a teď po delší době hrozba pro branku, kterou hájí. A Giorgio Estefan získal a kotouč a Patrik Zdráhal otevírá skore. Tak. Zdráhal, teď nabral rychlost, Patrik Zdráhal. 3-5. Jax. Zdráhal, Estefan, má to na celu, ale ještě dorážka, gól. Patrik Zdráhal udržel nohu na modré, takže to není offside. Estefan, velká šance, ještě dorážka, gól. Kubic, 2-1. Co teď Patrik Zdráhal? Patrik Zdráhal nakonec se rozhodl vypálit dole. Vyčevský a Kubce přetlačují a... Litvínov klesl až na poslední příčku. Třinec bude po dnešku desátý. Ale teď pozor na Zdráhala, jeho šance a je to gól. Přesilovky. Zdráhal to teď zkouší z pravé strany a přestože neuspěl, tak přichází. Udržel útočné pásmo, Zdráhal si znovu žádá přihrávku a vyzval právě ve spolupráci do hry. A tady je dobrá příležitost, kterou má znovu Patrik Demel a je to... ...nové soutěže v České republice, teď tedy Stránský. Nakonec se snaží nahrávat a to se mu podařilo na výbornou... Tvrdá rána Zemana, 3-3! ...ja pelisu. Tsekkiläisessä kulttuurissa välttämättä ulkomaisen valmentajan ei ole helppo sinne mennä, kun Zahal pelaa siihen maalin eteen. ...ja neměl hokejku, byl to Vítej Skra, ale už ji stihl sebrat. A další střelecký pokus. ...stárne. Giorgio Estefan, Patrik Zdráhal. Teď už si ale hráči motoru znovu musí dávat pozor na tuhle kombinaci. ...vymýšlí. Co s kotoučem Zile, teď už to je na celu, je to gól! Hodil pouze k modré čáře, ještě se tam snaží Zdráhal, nakonec se dostal ten kotouč pro Estefana, který i v pádu dává go. Lince teď kotouč nedostal Estefana. Teď místo toho, aby pálil, tak chtěl přihrávat a na druhé straně úplně sám Andrej Kudrna.